Dobrý den, já jsem Lukas.cz a vítám vás u hry Slither.io a já jsem si tady dal svoje name, jako jméno, takže Lukas.cz, to je, no a tady máte pak ještě ten nápis, že, abyste mohli vidět, jak se jmenuje, jestli chcete zahrát, tak já dám play a můžeme hrát, v pohodě, jen se to načte, to bude trvat, ne, nebude. Sakra, jsem sakra. Tak můžeme se pustit do hry. Ježmare, tak vůbec. Ty bláho. Tak tohle je fakt nějaká honička. Ty bláho. Ty taky. A kdyby si nikdo nevěděl, tak je to Slither.io. A já jsem to teda ještě nikdy nehrál. Takže to pro mě je novinka tahle hra. Hele, dívejte, já jsem tady sejmu nějakého hadíka, jsem tady sejmu, láha. Nemá se zkoušet na mě, želičky. A já myslím, že v tomhle videu se budeme snažit prostě, no, já tak myslím, jako o co to jde. Je to něco jak Agario nebo Agars. A je to akorát, že když, že jako nesmí, když vlezete jako nabudete do toho hada, tak se zabijete. A když ho prostě obklíčíte, když uděláte toto a vevnitř bude nějak ten had a on do vás prostě pak najede, tak pak vy přežijete a s ním budou takové kuličky, no co já sbírám, tak z něho budou takovéhle ty kuličky a to je asi tak vše, no. Ale hlavně nenarážte do nikoho, nebo jste pěkně v háji. A já tak, abych radši to bral zpět a jestli tam dá nitro, tak jsem pěkně v háji. Lidi. Musíme chytnout tohle. Jestli to, já nevím, čem to je. Tak se budu hodit. Ty bláho. O jsem ani nevím. To je podnikovaný tady vzadu. Podnikář. Tady vpravo dole je minimapka, takže vidíte svoji polohu a ten malý, který mi malem vrazil, takže na ty malé se taky dávejte dost pozor. Ale asi, no, no nic, tak se budeme snažit to nějak to, wow, vidíte co já? To je úplně mega. Sakra. Sakra lidi. Lidičky. Aj. No, tak toto je pěkně v háji. A já bych mohla hudbu, nebo něco. Tady není žádný zvuk v té hře, ne? No, ale hučí mi počítač jak něco, tak to mám hrozné, no. Sakra. Ale kdybyste naučil ten počítač, nebo tak já zvěším hlas, tak mi líp slyšíte v tom úvodním videu. Se na to dívali kamarádky ze třídy a ve škole mi říkali, že mluvím hodně potichu a že tam nejdu slyšet, tak já budu aspoň mluvit nahlas, doufám, že mě uslyší, dobře, já teďka jsem sejmul, jsem sundal, jak pravý pán. A ta první smrt, to bylo takové rozdělač kolo, jo. Tyvo, dávejme si radši na ty velké bacha a na tohle malou potvoráka taky. Co? Ten prcek, ty malé, a ty prostě malé si dávajte vždycky bacha, nebo ti vás skoro vždycky sejmou, ti malí. Duhové jaky. Ne, tam radši nejdu tam. Nebo než se sundal ten hajzlík. Blbec. Jsem chodní s mou kuličkou.
Pojďte, kuličky do mě, kuličky do mě. Nebo že bychom se zaměřili na nějakého hada, kterého bychom možná furt krmili. Prostě bychom udělali nějaké mega velké a pokud bychom se nechali od něho zabít, aby nás sežral. To by nemuselo být špatné. Ne. Budeme se snažit dělat co největšího hada a dostat se aspoň do těch top 10. Tak zkusím nějak názorně ukázat, jak se to dělá, že obtočíte a pak to, ale no, nevyšlo to. Tak já bych se teďka zkusil nějak trochu to zvětšit a pak to zkusíme. Tak, ty vole, ty jsou všude vyžrané, tady je všechno všude. Všichni vyžrali. Tady někdo dal. A když dáváte boost, tak vám to ubírá kuličky, jako ty vaše, toho hadu. Takže pak furt zmenšujete. Ten váš had se prostě furt zmenšuje a pak se zase malincí jak nevím co prostě. Tyvo! Vidíte, co chtěl udělat? Chtěl mě obklíčit. Ale co mu nepovedlo. Vidíte? A tady ty růžové, co ne? Tak to pozbírám si. Teď jsem vám ukázal názory, ale to nebylo úplně přesně, ten prostě jenom kroužil, ale nechal jsem ho prostě takhle, aby tam byl. No ale podařilo se nám to. Tak, wow, tady je. Že je takové, prostě takovéhle, nějaké, když najdete třeba prostě nějakou mega hada, kterého prostě nikdo nesežral, že? Třeba tam. Tam ho nikdo nesežral, nebo tady, tenhle koneček. Ty blaho. Pomoc, já jdu pryč. Ty blaho, už jsme dost velcí, ne? Nemyslíte? Ty blaho. Byl tady ten druhý supersonic, oh yeah. Dobře mi, dívejte lidičky, jak jsme mega. No a teď nás tady sejmul nějaký zase ten barevnej, oranžovo, hnědočerný, nebo jakou měl tu barvu. No, tak to asi nepůjde, toto. A tohle video bude mít tak, myslím, dala bych tak 11 minut. No, už tak 8 minut a 15 vteřin, no, přesně teď. Takže já bych to dal fakt do těch 11 minut a pak bych to asi ukončil, to video. A kdyby byla nějaká šance, tak bych si stal... Napište mi dolů do komentářů, jakou hru mám natočit příště. Jakou onlineovku. Prostě si řekněte, jestli Agario nebo zase tuto hru, ale ne, tuto hru ne, tuhle jsme teďka natočili, tu někdy zase příště si můžeme zahrát. A nebo, já nevím, prostě Battlefield 2, Calling Mangrate si můžeme zahrát. Need for Speed Most Wanted. Já fakt nevím, protože nějakou hru si pak zahrajem, a tohle teďka chci sejmout. Vidíte? A já jsem tak hloupej, že já mám tak zasekaný počítač, že já se tam prostě že mu neuhnu. Tak tohle je fakt už. A tak já takhle, no, máme tak, no, minutu. Ne, jo, 2 minuty máme přesně. Tak
že já bych se úplně na konci měl 15 vteřin a chtěl bych to do někoho naprat. A teď on to napral do mě. Malý potvorák. A ti velcí, to jsou prostě úplní profici. Úplní. To je ten potvorák. Vidíte? Jak se spojím přímo vedle mě, já už jednu sejmu. Ne, tak sejmu ty mě. Sakra. Proč se tak hloupé, já vím, že něco dělám. No, už to je 10 minut. Ty vo, dělej, no někoho to napravit musíme, dělejte. Do toho, pojď, 39. Ne, počkej. Ne. Ještě trochu začíme, pojďte, pojďme. 15 vteřin, pojďte. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sakra! Nestihl jsem ten limit, to nevadí. No a já bych se s váma ukončil a doufám, že se vám tohle video líbilo a uvidíme se při dalším natáčení nějaké hry nebo něčeho. Prostě se uvidíme příště, takže nashledanou lidičky.